Jedním z největších zázraků roku 2006 je určitě to, jak zvládli filmaři zpracovat posádku bludného Holanděna v Pirátech z Karibiku truhla mrtvého muže. Není to ale rozhodně jediná zajímavost o této posádce. Co se stane s členem posádky po 100 letech, když skončí jeho služba? Zůstala posádka Willovi věrná po smrti Davyho Jonese? A byl David Jones jediný, kdo teleportoval sebe a posádku, nebo se posádka dokázala teleportovat sama? To všechno se dozvíte, když dnešní video dokoukáte až do konce. Bludný Holanděn musel mít nějakou posádku předtím, než ho dostal David Jones, ale nevíme, kdo v ní byl, nebo jestli na lodi zůstala poté, co se Jones rozhodl přestat plnit svou povinnost převážení duší. V následujících letech a stoletích se pak členy posádky stala řada námořníků, kteří chtěli odložit svou smrt. Jones také uzavřel dohodu s Jackem Sparrowem, který měl sloužit na Holanděnovi 100 let výměnou za to, že mu Jones vyzvedne ze dna perlu a on bude jejím kapitánem 13 let. Musíš mi zaplatit svůj dluh. Byl jsi kapitánem Černé perly 13 let. Dva roky poté se stal členem posádky Štruple Bill, který se tak zachránil před pravděpodobně nekonečným utrpením na dně moře. Poté, co uběhlo 11 let, předal Štruple Bill Jackovi černou skvrnu a začal ho pronásledovat kraken. Když Jack poslal Villa na téměř potopenou loď, tak si ho David Jones nechal a chtěl po Jackovi dalších 99 duší na vykoupení jeho dluhu. Ten se ale vydal na Isla Cruce zhledat truhlu mrtvého muže. Protože Jones nemohl vstoupit na pevninu, tak na ostrov poslal část své posádky pod velením Makuse. Když se po souboji posádek vrátili rybí muži na Holanděna, tak zjistili, že truhla, kterou vybojovali, je prázdná. Jones tak přikázal, aby použili kladivo, kterým na perlu poštvali krakena. Ten poslal perlu i Jacka do říše Davyho Jonese. Nazdar, mrško. Tím se ale situace na Holanděnovi nijak neuklidnila, protože James Norrington ukradl srdce Davyho Jonese a vyměnil ho s Cutlerem Becketem za svou svobodu a místo admirála ve východoindické obchodní společnosti. V dalších měsících si pak stanovil Beckett stejný cíl, jako měl Salazar, a to vyhubit všechny piráty. Více o Salazarovi najdete vpravo nahoře na kartě. Poté, co Holanděn zničil několik pirátských lodí a nenechal za sebou žádné přeživší, se Beckett rozhodl, že k posádce Holanděna připojí vojáky východoindické obchodní společnosti pod velením Jamesa Norringtona. Pod velením Norringtona byla zajata loď Císařovna a její kapitán, pirátský vůdce Sao Feng, byl zabit. Když ale James Norrington zjistil, že členem posádky a novým kapitánem Císařovny je Elizabeth, jeho minulá snoubenka, tak se rozhodl, že zajecům pomůže uniknout. Toho ale stálo život, protože ho zabil Štruple Bill. Po vraždě kapitána lodi o této události Štruple Bill informoval zbytek posádky a vyvolal tak vzpouru. Ta však neměla dlouhého trvání, protože se místa kapitána ujal Ian Mercer. Během bitvy ve víru Calypso se někteří z posádky Holanděna přesunuli na perlu a zbytek bojoval proti pirátům na Holanděnovi. Při bitvě zabil David Jones Jana Mercera a piráti zabili několik vojáků východoindické obchodní společnosti. Barbossa pak usekl hlavu, teda spíš murénní hlavu Morayovi. Hlavní událostí ale byla smrt Jonese, kterého zabil Will. Jeho otec mu pak vyřízl srdce a on se tak stal novým kapitánem bludného Holanděna. Pod jeho velením pak Holanděn pomohl perle zničit Endeavor. Vy zase můžete zničit tlačítko odebírat, čímž mě podpoříte v další tvorbě. Po této bitvě se část posádky rozhodla, že zůstane v říši živých a zbytek zůstal v posádce s novým kapitánem Billem Turnerem. Ten pokračoval v původním úkolu, který měl kapitán Holanděna plnit, a to převážení mrtvých duší do posmrtného života. Přibližně 12 let poté skočil Henry Turner se závažím do moře, aby se mohl setkat se svým otcem. Posádka, která byla v podpalubí, však jeho přítomnost vytušila a tak mu Will řekl, aby odešel a zapomněl na něj, protože se bál, že by ho posádka mohla donutit, aby se do ní přidal. Musíš mi to nechat. O 9 let později pak Henry přeřízl legendární Poseidonův trojzubec a ukončil tak všechny kletby moře. Mohli jsme vidět Holanděna, jak připlouvá do zátoky, kde bydlela Elizabeth. Bill vyběhl za svou ženou a posádka začala stahovat plachty. Její další osud nám není znám. Život posádky. Jones nabíral do posádky převážně umírající námořníky, kterým slíbil život výměnou za 100 let služby na Holanděnovi. Už jim však neřekl, že se během 100 let budou postupně bolestivě přeměňovat do rybích mužů a po konci jejich služby se stanou součástí lodi, jako například Wyvern.
O tento čas pak hráli během lhářových kostek. 4 pětky. Na rozdíl od kapitána mohli členové posádky na pevninu kdykoliv chtěli. Teda spíš, když jim to David Jones dovolil. Také mohli dát komukoliv černou skvrnu, ale odebrat ji mohl pouze sám Jones. Nevíme, jestli se posádka mohla sama teleportovat, nebo jestli ji mohl teleportovat pouze její kapitán. Ale je možné, že tuto schopnost ovládala, protože se možná teleportovala na palubu Holanděna poté, co Will zabil Davyho Jonese. Holanděn musí mít kapitána. Členové posádky. Posádka na Holanděnovi měla podobnou hierarchii jako posádky ostatních lodí. Kapitánem byl David Jones a později jeho místo nahradil Will Turner. Prvním důstojníkem byl Makus, který vypadal spíš jako žralok kladivou. Mezi další spolehlivé důstojníky pak patřili Rattlin, Penrod a Angler. Dalším členem byl Quartermaster, který byl znám pouze podle jeho titulu, který v češtině znamená kormidelní poddůstojník. Loďmistrem Holanděna byl Jimmy Lex, hlavním dělostřelcem Ogilvy a navigátory byli Colenico a Greenbeard. Mezi další známé členy posádky pak patřili Clanker, Crash, Hadras, Wyvern, Palifico, Cannon Arm a Mori. Pokud se chcete dozvědět víc o každém z těchto pirátů, tak napište do komentáře posádka a já pro vás video o nich natočím. Já zazím 10 let. Vyrovnávám na 10 let. Přijímám. Mezi zajímavosti patří například, že v původním scénáři od Teda Eliota a Terryho Rossia měla posádka Holanděna být složena z duchů. Ale režisér Gore Verbinski si je představoval spíš jako spojení mořských tvorů a duší pirátů. Celá posádka s výjimkou štruple byla Turnera byla vytvořena za pomoci CGI. Jejich pohyby byly zaznamenávány přímo při natáčení a postavy byly později dotvořeny ve studio. Tuto zajímavost jste mohli vidět na Instagramu Perly v láhvi, který určitě sledujte, pokud jste to doteď neudělali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád za like a uvidíme se u dalšího videa na kanále Perla v láhvi. Capisci? Captain Jack Sparrow.